Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Já tady mám dneska znovu tuhle sadu od Playmobilu. Je to škola ze série City Life. Já už jsem to minule celé rozbalila a dneska si to postavíme. Tady už mám všechny ty jednotlivé dílky. Je toho tady tedy opravdu spousta. Ty figurky jsme si ukázali už minule. Paní učitelka a dva žáci. A tady už máme všechny ty ostatní dílky. A já už tedy začnu s tou výstavbou. A naše školička je postavená. Na straně máme prostor na uskladnění. Tady jsou i informativní obrázky, například je tu obrázek s králem, pak vikingové. Tady je obrázek s nějakým ostrovem. A poslední je s piráty. Na pravé straně máme okno a pod ním pár regálů. Na stěně je pověšený kalendář. A na protější stěně jsou obrázky s motýly a tady v rohu jsou obrázky například s dopravními značkami. Vypadá to, že by to mohla být školní nástěnka, kam paní učitelka věší informace. A v rohu tady visí obrázky malované těmi dětmi. Ty hodiny se dají libovolně štelovat. A na druhé straně, tedy zepředu té školní budovy, tam jsou ty hodiny taky pohyblivé. Na obou stranách těch dveří jsou lampy. A tohle vypadá, že by mohly být malé repráčky. Buď tedy na školní hlášení, a nebo aby člověk slyšel školní zvonek a nepropásl hodinu. Já musím říct, že se mi tedy tahle školní budova hodně líbí. Ještě do ní musím nastěhovat tabuli a lavice a samozřejmě žáky a paní učitelku, ale myslím, že je to hračka hodně pěkná, děti si s ní jistě užijí hodně legrace. Vy mi můžete psát do komentářů, co si o téhle hračce myslíte. Pro více videí navštivte můj kanál a já se budu těšit na příště u Hraj si se mnou, hračky pro děti.